Monika, policie Brno, prosím. Zdravím, dobrý den. Jedu tady za autem, ze Slatiny došla panic a přede mnou jede borec v octávce. Asi ožralý nebo setovaný, protože jezdí zleva doprava, najíždí jako do protisměru. Teď se tady malem srazil za autobusem. Teď už jsme ve šlapanici. A je to příbrná octávka kombi. Teď malem narazil do sloupu tady. Tak několikrát teda přijel do protisměru, jo? Jo, on jezdí furt zleva doprava, jakoby furt. Teď jde zase úplně do protisměru. Tak vy půjdete pořád za ním ještě? Tímu ještě můžu, jo. Já to mám když tak na kameře, jo. Jako za ní. Teď jsme dojeli do Ponětek a zastavili jsme na tým, na Šraňkách. A už by tam by měli vyjíždět do Ponětovic, kolegové, takže by měli za chvilku za váma. Už je slyším. Já už. Už dojde. Jo. Je nějaký světovaný nebo mu něco? Něco tam jako je, jo. No tak hlavně, že nejeli zbytečně. Děkuji moc krát, mějte se hezky, naschledanou. Zatím, naschledanou.